Už týden žiju v obrazech, svědectvích a úvahách, kterým je obtížné a bolestné uvěřit. Které jako by se skutečností neměly vůbec nic společného. Jsem tak rozpojený, že i pouhé vyjádření hluboké účasti se mi jeví jako zlý, všestranně vadný sen. Ale samozřejmě je potřeba dát se dohromady. Silné obrazy města a zážitky s lidmi z dlouhodobého pobytu v Černivcích i v Kyjevě a osobní setkání s ukrajinskými básníky a prozaiky, které jsem v průběhu minulých let mohl prožít v pražské literární kavárně Fra, kde pracuji jako dramaturg, mi v tom víc než pomáhají. Ukrajinští básníci a spisovatelé, jejich stylistické umění, chuť experimentovat, něžná intimita a k tomu vždycky přítomná angažovanost, apelativnost, vědomí křehkosti současného světa byly a jsou pro mě předmětem obdivu i příkladem. A teď několikanásobně. Viděl jsem to opravdu zblízka. Lubov Jakimčuk, Jurij Andruchovič, Serhý Žadan, Váno Krieger, Oksana Zabuško, Olejna Husejnova a další. Chtěl bych říct, že celou tragédii prožívám natěsno s vámi se všemi a že ji beru, jak je to jen možné, za svou. Teď i v budoucnosti.